Líbím příběh si povíme krátce, abych nezastil mého tvůrce krásně. S Vítkem jsme si takhle pařili fazony a plošiny. Potom přišla jedna osoba a kvůli ní šlo skoro do Brna. Ona moc rozptylu nám dělala, kozy přeci jen vilkem měla ta slečna tam. Nespočítám, kolik dnů jsme nespali, pařili do noci a jezdili pro matro. Tak tady přichází na scénu Dominik. Ten místo mozku má velký piliny, on ti dobrý fet sežene, ale potom u stejnách řekneš ne, podle váhy nedávám. Přeci jsem to koupil od známých la. Tož se takhle partička krásná byla, dokud osoba kozy nevyndala. Jeden příběh si povíme krátce, abych nezastil mého tvůrce krásně. S Vítkem jsme si takhle pařili vazony a plošiny. Potom přišla jedna osoba a kvůli ní šlo skoro do Brna. Ona moc rozptylu nám dělala, kozy přeci jen vilkem měla ta slečna tam. Nespočítám, kolik dnů jsme nespali, pařili do noci a jezdili pro matro. Tak tady přichází na scénu Dominik. Ten místo mozku má velký piliny, on ti dobrý fet sežene, ale potom u stejnách řekneš ne, podle váhy nedávám. Přeci jsem to koupil od známých la. Tož jsme takhle partička krásná byla, dokud osoba kozy nevyndala. Kus mozku má velký piliny, on ti dobrý fet sežene, a potom u stejnak řekneš ne, podle váhy nedávám. Přeci jsem to koupil od známých la. Tož jsme takhle partička krásná byla, dokud osoba kozy nevyndala.